den! Pojď dál. No kde seš ty, vítačko? No. Byla sestava, jo? To je Margaretka. No maminko, tobě to sluší. Konečně tě vidíme. No tak opatrně. Víš co, možná pojď v botech až ven. Tam bude chladno zase, víš? Vyřízená. Zdar. Ahoj. Pojď dál, neboj. Našla jsem nějaký čipsy nebo něco na stůl, jako když tak jako tady vyklopím. Na akci a to měla, se nevěděla, jak dlouho to bude, tak aby se co bylo vydávala. Teďku nemáte? A, těhotná. Už jde. Pozor, pamějte to.